Speciálně pro dnešní ráno, speciálně pro diváky České televize, speciálně pro moderátory. Chcete-li, můžete křepšit s námi i vy u obrazovek. Kačerov jak hurikán k nám už míří. Auta, laser, aeroplán městem víří. Příběhy píše z téhle té říše. Kačer, teď k vám děti z dálky letí. Kačer, přináší sem kouzelnou zem. Kačer, kačeři přijdou, když si v nouzi, když tě úzkost se snad vzbouzí, zavolat jen stačí heslo. Kačer, teď k vám děti z dálky letí. Kačer, pánové, Jiří Ševčík a Pirate Swing Band.